Zdar všichni. Víte vlastně, že si děláte. Víte je. Dnešní video bude. Čekajte. Ale už to hodná, blbe. Tráva tady před mě sedí. Ale není to táta. Tati, to jsem tě v minulém videu zkopal. Prostě ne, nebo ještě v žádném případě. Já vám prostě hrozím. Vidíte, že jenku zkusím zahnutit, jo?